dospělí. Zde dospělí B a M standard. Na třetím místě skončil pár s číslem 44. Michal Kovačič, paní Kapusa. Bronzové medaile zástupců členů Katzbrasa. Krásná cena, protože si stoupnou Michala Michalačka, naši fotobotky, nové fotobotky. No a teď to tady bude napínavé. Každopádně na druhém místě skončil pár se startovým číslem 91. Michal a Katka Koldovi. Aktuální výkony nikoli přijde na soutěži. Takže velká gratulace, zlato, dospělí B a M standard. Máme vyhlášeno a čekají nás seniori B a M standard. Takže Oldo nemáme, máme aspoň toho partnera? Dobře, tak tedy, máte to mít? Třetí místo? David Zámečník a Petra Lehká. Se startovním číslem 71. Antonín a Jana Vyhňákovi. Mnoho následných mistří České
České republiky v kategorii senior 2, semifinalista mistrovství světa v 10 tancích. A za 14 dní je čeká mistrovství světa ve standardních tancích, takže držíme palce, ať se mistrovství vydaří. A to mi dokáže, že jste se na to.